Našel jsem si mapu, kde jsou zobrazeny všechny budovy, které se dají koupit. Takže teďka to všechno projedu, koupím. A prej stačí jenom, že si to koupím a nemusím ani dělat nějaký mise, které v tom jsou. Pokud to nejsou nějaký ty speciální, jako taxíky, tiskárna a podobně. Ale většinu z toho už mám. Takže to bude rychlý. Myslím, že mi chybí tak dvě nebo tři budovy. No já si to teda tady to skryju. Přepnu se do hry. Ne, nepřepnu. Ne, ještě se nechci. Až teď. Zajímavý, ale dobrý. Já jsem mohl dát to okno trochu větší, no to nevadí. Takže načíst hru. Kde jsem to skončil? Asi tady, že jo? Tak kde pak jsem? Stylově oblečený v teplákovce. Podívám se na mapu, jsem tady dole. Aha, takže teďka. To jsem. Aha, takže tohle to mám. Pak je tam pole position, tady to mám. Pak je tam tady něco. To nemám. Trošku si to zvětším, abych věděl, tohle ten pohyb. On je obrácený, než bych čekal. Invertovaný pohyb prostě. Takže pole position a šikmo dolů doleva. Tady někde má být taky něco. Za 7 litrů. Na rohu. Tady na rohu. Tak se tam podívám. No, asi vemu tohleto, to je tady připravený, je to moje. Kdo ví? Už je to moje. Takže takhle to tudy. Zahnu, zahnu, zahnu. Třikrát zahnu. Takže jednou. Ano, tak takhle ne. Ale tohle je nějaký speciální auto zrovna. Tady po druhý. A tady. Tady to bude. No jo. Já nemám prachy. Ježíš, já jsem chudý jako kostelní myš. Dej sem tohle to lepší auto. Musím si dát pro prachy. Já si musím někam vyzvednout, kde mám tady nejblíž mapa. Já musím sem domů. Sem nejedu, tady je málo. Co tady ty prachy? Jo, to je tiskárna. Tam bych taky mohl. No tak já musím jít prostě domů. Ježíš Maria, člověk to má takhle hezky naplánovaný. A takhle je zrazen. No nic, no. Tak se zatím ještě projedu, no, než to nakoupím. Naštěstí ty baráky jsou samý malý, takže nejsou moc drahý. Ale i přesto na ně nemám, no. Já zase budu půl hodiny se trefovat na ten správný most, že jo? Ten to totiž tady není. Musím doprava, doleva. Chtěl by to nějakou zkratku, nějaký teleport. Jinak odesílal jsem na YouTube nějaký díl s taxíkama, který měl 7 giga. Když se to konečně odeslalo za půl dne, co to mělo zem pej zase tohleto. Tak jsem to smazal a druhý den koukám na YouTube a tam to píše, že video nešlo zpracovat nebo co, červeně. A nešlo se na to podívat, nic jediný, co šlo, to smazat. Tak jsem vytáhl video z koše, protože se učím nemazat se shiftem soubory, aby prostě vlezly do koše a abych je mohl zachránit, když je potřeba. Naštěstí jsem to teda takhle udělal. Tak jsem to vytáhl z koše. A mám 5 litrů jenom. Ale počkat. Když tamhle to koupím, pak pojedu nahoru. Potřebuju 3. Na to mám. Kdybych to neměl, takže teoreticky mám furt málo peněz.
Ale můžu to pak vzít asi při cestě, no. A dobrý, jedu zpátky koupit to. No a kde jsem to skončil? Jo, že jsem vytáhl video z koše. Takže, a dal jsem ho tam znova odesílat, jsem si říkal, třeba se to nějak rychle opraví, abych nemusel odesílat celých 7 giga zase. A ono to napsalo něco jako, jako úplně nesmyslnou hlášku, o který jsem myslím už jednou mluvil. Něco jako, že video, nahrávaný video je v pořadí, nebo něco takového. A to už vím, že se to odesílá, třeba když se přeruší odesílání videa. Takže se to odesílá normálně. A pak se to napojí tam, kde to skončilo. Jenže tohle video předtím já jsem odeslal celý. No a co jsem si říkal, tak třeba se to nějak opraví. No odesílám, až jsem zjistil, že jsem to odeslal zase kompletně celý. A zase to napsalo hlášku, že nešlo zpracovat a nic se neopravilo. Jenom jsem to prostě zbytečně odeslal. Kde jsem? Moment. Jsem tady někde na rohu. Že bych měl tudy. Asi ne, jsem měl tam tudy, že jo? No je dobrý. Takže jsem to smazal z YouTube úplně. A dal to odesílat po třetí. A pak se to teprve uráčilo konečně zpracovat správně. Takže místo, abych odeslal 7 giga, tak jsem odeslal 21 giga. Docela úspěch. No, jsem tady. Hele, moje auto tady zůstalo ještě. Ženská na fichtlu. Široká silnice. Ženská na fichtlu a nabourá do mýho auta, který je tady takhle krásně zaparkovaný. No, takže já si to koupím. Byt. Já si koupím jenom byt. Já jsem chtěl celý barák. Když už, tak už. Můžu zaparkovat, no vlastně, jako garáž, kterou v životě nenajdu. Co se to tady děje? On mi to odřel. Dobře, takže mám 2800. Čili mi to nevystačí, tamhle to stojí totiž 3000. Budu muset vykrást něco. Ale nejdřív musím zjistit, kde jsem já. Takže já teď musím rovně... První, druhá, třetí odbočka, čtvrtá doleva. Čtvrtou odbočkou doleva. Já jsem zvědavej teda. Takže tohle je první. Druhá. Třetí. A tady bude čtvrtá. Ano. Teď to musím vzít zpátky. A napravo by to mělo být. Aha, tak to už mám koupení, tak to je dobrý. Takže na to, to stálo 3 litry, tohleto. Tak a teďka já pojedu kam? Já pojedu zase nahoru. Tam je Malibu, to mám. Pak je tam jedno za 6 litrů a to nevím, jestli mám. Jinak všechno ostatní na téhle půlce ostrova bych měl mít. Počkat. Pojedu rovně. To je poprvé, co jedu s celou mapou. A teď zase do ní budu furt čumět a tady mám úplně mimo obraz, takže nevidím vůbec, kam jedu. A furt rovně, tam je ta slepá ulice. No a to znám, ne? Jo, a taky jsem zjistil, že když jsem hledal ty garáže, tam kam se mají, co tam, něco bylo, hele, tam se musím podívat. Když jsem hledal ty garáže speciální, do kterých se mají schovávat auta, sbírat po městě, tak jsem je hledal i, nebo když jsem si to prohlížel i v tom autosalonu. Protože jsem se díval na to video, jak jsem to hrál. Tak jsem zjistil, že tam to opravdu nebylo ta cedule na zdi, která je chce. Ale ono to nic není, ono je to na baráku jenom nějaký kolečko nastříkaný, já myslím, že to je nějaká zbraň. Až když jsem si koupil ten autosalon, tak se tam teprve ten plakát objevil. Normálně podvod na mě. Já to hledám a já jsem to ani najít nemohl, když to tam nebylo. Ještě si to schválně zkontroluju, teďka až tam někdy pojedu. Ale kde už to, kde jsem? Já to můžu vzít už tudy. Tady není žádná odbočka, jak to?
tady. Jo. Když to jenom takhle. Pak doprava. To musím tady doprava. Koš tam neměl být. A tady vlevo to má být. Že by to bylo toto. Kdyhle zapadlí. No, garáž tady je. Já to už mám taky, tak to je super. Takže to je tohle. Pak tamhle to za 8 litrů, to jsem koupil. Tamhle to za 2,5 litrů, to jsem taky koupil. Takže teďka si můžu jít vyzvednout prachy rovnou do... Tudy, asi ne. Rovnou do filmového studia. Nemám náhodou všechno. Myslím, že ne. No, počkat. Ne, určitě ne. Ještě aspoň jedno chybí. On mi pak prý zavolá nějaký maňás. Nebude mi už volat. A tamhle je zbraň, tentokrát ale jo. Co to je? Žádná bazuka. Ani rotačák. A bude se dít nějaká mise ohledně tiskárny peněz. To bylo vlastně to, čím jsem končil. A prej je to těžký a mám mít 150 životnosti a 150 brnění. No vesty, už mě zblbly úplně. A taky jsem minule řekl blbost, že 150 životnosti dostanu za mise se sanitkou. Ale já jdu nějak úplně v obráceně. Samozřejmě. A prej mise dostanu za rozvážení pici. Musím to vzít tudy. Tady takhle. No. Da nic. Já než se tam trefím na ten most. Takže bych musel nasednout na fichtla s pizzou a rozvážet pici a udělat 12. level a pak bych dostal 150 životnosti. Pizzou misi jsem ještě neskoušel. Že ten fichtla jsem viděl jenom někde tam na začátku. Zvednu peníze, 7, rovnou si to uložím, kdyby náhodou víme, že se to umí seknout. No, už aspoň den. A zase jsem si tam nenahrál ty vylepšený auta. No. To je taky důvod, proč mi to funguje ještě. Přesně vím, jak by to dopadlo. Takže teďka musím na druhou stranu a tamhle koupit něco za 14, já na to nemám. Tak doufám, že to už to mám koupený. Se tam pojedu podívat. Jinak začne hon na prachy. Teoreticky bych měl dojet až úplně na konec této cesty. A doprava. Tady. A teďka v první odbočce to má být. Tady nikdo neumí jezdit. Tady to má být, jo. Ale nějak zezadu. To jsou ty garáže, které už mám koupený určitě, že jo. Doufám, že jo. Tak tady. Jo, to už mám koupený. Tak to je dobrý. To stálo 14 litrů, takže nebudu muset krást. A teďka dál. Támhle ta chýše na střeše, to jsem si koupil, pak jsou tam taxíky, ty mám. Tiskárna na prachy mám, autosalon mám, zmrzlináka mám, já už mám všechno. Vystup. Volejte mi. Tak já jdu k taxíkům teda, nebo k tiskárně, já chci prostě, neujevilo se mi tady něco. Já chci mise. No, tak tady se asi nic neobjevilo. A počkej, nenapsalo mi to náhodou něco, že bych něco přehlíd. Prdlajs. No tak to jsem toho teda udělal hodně. Koupil jsem jeden barák. Můžu si tam uložit hru. Zaparkovat auto. To je progres. Ale abych se mohl podívat i na statistiky. Kolik mám koupených baráků, ne? Blá, blá, blá. Denní výdaje policie, to mě teda opravdu zajímá.
Zabito členů gangu, kriminálníků 24, vystřeleno kulek, zasáhli cíl, přesnou vzdálenost, nezajímá, ani na metry, aha. Na golfovém vozíku jsem ujel 3 kilometry. Tohle mě nezajímá. Na zadním kole ještě s motorkou chci jezdit, to chci taky ještě vyzkoušet. Na předním kole taky jo. Tak to nevím teda jak. Na dvou kolech jsem teda ale jezdil. To je podvod tohleto. Nula. To teda jako... Kriminálníku zabito. Co je tohle? Vykradeno obchodu 2. Vražedných misí dokončeno. Vražedná mise? Co to je? No ale musím udělat všechny. Pro najených zmrzlin musím udělat 20 nebo 25, myslím, aby mi to dalo, že jsem to splnil. Nalétáno hodin, 5 sekund. Ale ne vrtulníkem, to myslím nějakým letadlem, ne? Výdaje za nemovitosti. 400 tisíc. Vlastněno nemovitostí 15. No to je sice hezký. 15. Já si to musím spočítat tady na mapě, co mám vedle. Kolik jich je celkem? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. To on jich je 17, mám jich 15 a už mám všechny. No mi nějak nesedí. To jsem z toho blázen. Jako třeba se nějaký nepočítají, jakože je vlastním. Co mi se mohlo nepočítat? Hele, ženská si sedla na lavičku, to nevím, že jde. Moment. Jak to, že jsem to měl uložený tady v tom baráku divným? Něco jsem tam vyváděl. Tak já teda nevím. Tady nikdo neumí řídit. No a to budu muset projet teda znova. Tohleto, kde jsem, sakra. Tak já jsem si myslel, jak to bude jednoduchý. Tady odsaď jedu dolů. Tamhle u motorkářů je chýše. Tady. Tu mám. Potom. Od chýše jedu k taxíkům. To mám. Potom. Dolů jedu za tiskárnou. Tu mám. Tam se ale ještě podívám, jestli tam náhodou se neobjevila mise nějakým zázrakem. Zmrzliňák. Salon. Lodě. A to je všechno na téhle straně. Potom tady mám tohle, to jsem nekupoval, ale dostal jsem to. Tohleto. A potom tady nahoře, to jsem kupoval teďka naposled, minulé. Co jsem jezdil jen tak náhodou. Potom tohle z toho. Teďka jsem čekoval. Moment, moment. Tady jsou 3. A tam jsou taky 3. Jasně, teď jsem čekoval tohle. Pod tím je Malibu. Tady. A pod tím je něco tady. A pak jsou tam 3. Raz, dva, 3. No tak jako, co to je? Ještě, když si to spočítám tady na té mapě. Raz, dva, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tak ono mi to asi nějaký nepočítá v těch statistikách. Nemám 15, ale 17. No takže já mám všechno. A je mi to prd platný. Tak já jedu k taxíku, teda k tomu, k tiskárně. No, zase, ale zkrátka. A to tentokrát nestih.
že bych vykratoval v obchod, nebo budu nic krást. Ale tady to je nějaký průhledný, nebo se mi to zdá? Nechci to řešit. Chci jet k tiskárně. Tak tady je trošku dál. Já to střihnu hned první odbočkou tady doprava. Abych tam byl brzo, tady jsou taxíci. Ale za chvíli tam bude. Ale k Filovi bych se mohl podívat, tam jsem to ještě pořádně neprohlíd, jo. Co, nebo prohlíd, co tady prodává. Rotačák tady prodává, za kolik? Za 10 litrů, co je tohle? Dálkový ovládání na něco. Aha, no to nemám. Tak ten rotačák si můžu koupit, ale počkat. A jo, dobrý. Ten si můžu asi jenom koupit, ten asi nikde nedostanu. To by bylo pak moc lehký. Tak kde je ta tiskárna zase, sakra? To bude víc tady doleva. Pohoda, málem mi skočil pod kola. No, tak jsem zajel kvůli němu jako jinýho. Měl by být rád. Tak sakra, kde to je? No, furt rovně, riď. Počkej. Furt rovně to je hezký, ale na té šílený obrácený mapě, kde ani nevidím, kam mám jet. A, dobrý. No tady nic nebude. Samozřejmě. A jestli akorát můžu vyzvednout prachy. 8 litrů, to je sice dobrý. Můžu si to uložit. Což už nevím, jestli je tak dobrý tady v té čtvrti. No a jsem tam, kde jsem byl. Všechno mám koupený. Neříkejte, že musím udělat všechny ty vedlejší mise. To je blbost. Já se jdu podívat do toho. Tohle auto tady bude stát asi na věky. Jdu se ještě podívat na ten seznam těch aut, co mám krást. Jdu blbě, že jo? Nebo ne? Zkusím to. Určitě jo. Nepoznávám to tady, takže samozřejmě, respektive poznávám, že to není ono. No hele, ono to tam vede, ale druhou stranu. No tak to ještě lepší. A už mi to hoří. Já se tady můžu opravit. Tak a takhle, když jsem zajel dolů, tak tady je ten seznam. A ten tady předtím nebyl, když jsem to neměl koupený. No tady si můžu střihnout ještě ten závod. To jsem ještě neskoušel a ani to dělat nechci, ale... Já nechci, aby byla pravda to, že musím udělat všechny mise. Tam výslovně bylo napsáno, že stačí ty baráky koupit, že je nepotřebuju. Ty všechny mise dělat. Esperanto Stallion Rancher Blista. Jenom tak, abych si osvěžil ten seznam. Stovku zaplatím, opak ji možná vydělám. No já si to vyzkouším, zkoušet se musí všechno. Sežen si rychlé vozidlo a postav se na start, jasně. Já bych si spíš sehnal ten rotačák. A jak bych se postavil na start, tak bych je hned všechny odbouchnul, jestli by to šlo. A udělal bych to tímhle stylem, protože jako jezdí tady jak blázen. To se mi moc nechce. A kde je ten start? Takže zase úplně někde, kdo ví kde. No, tamhle už ho vidím. Ale dojet se tam nedá. To je to ucpaný. Jo dá, hele, já to totiž, protože tohle to strašně znám, tuhle tu mapu, tak už vím přesně, že tudy se tam dostat nedá, jo. Takže se tam musím dostat jinudy. No nic, no. Myslel jsem, že je to tam ta část s těma vyraženýma dveřma, ale evidentně ne. Já bych si mohl sebrat bazuku, ale chci.
čemu mi bude, s tou ty všechny auta nezabiju. Takže ji budu potřebovat. To už vidím. Když si něco nevemu, tak to budu potřebovat. Tohle auto moc rychlý není, nebo se mi to zdá? Tak tady je start. To jsou oni. Oni tady na mě čekají. Co kdybych jim tak trošku jako prostřelil kola? Jste blbí? Hele, kluci. Já si tady jenom vyzkouším. Podívám se, jestli máte dobře nafouknutý kola. Sakra. Má neprůstřelný kola? No to neplatí. To jsme si nedomluvili. A co hlavu? Máš neprůstřelnou hlavu. Ježišmarja. Ne, s tím jsem nepočítal. Tak to jsem je mohl odprásknout tím rotačákem. To si koupím až... Já není mám, hele. Tak to tady nebudu takhle blbnout, když oni tam takhle tupě stojí, tak je rozkrájím rotačákem a vymalováno. A nebo to bude fail, možná taky. Možná to poznají. Ale ne, s tím nebudou počítat. Já jsem zákeřnej. A tohle nikdo nemohl přijít. No, ale neumí jet ani rovně, že jo, tak... Tak jsem předjel prvního teprv. A on mě ještě předjede zpátky. Ne, to je tupec. To bych koukal furt na mapu, protože ty budoucí bubliny se mi ukazujou... Sakra! Já myslel, že to zelený je finální bublina a ono prdlajs. Co tu? To už je konec, aha. No mi to nenapsalo nic? Nebo jsem to přehlíd, nebo co? No tak to teda ne, to teda ne. Kudy se jede domů, teda pro rotačák jsem chtěl říct. Takhle v okliku, jak to chci vidět tudy. Tak teď. Dobře, jako mohli jste mě nechat vyhrát a všichni by byli v pohodě, všichni by žili. Nechtěli jste, dobře, zařídím se podle toho. Já si tady jenom takhle odskočím nakoupit si v drogerii pár věcí. Zaplatím za to 250 tisíc. No dobře, tak 10, no. Aby jsme to měli v dolarech. No, to jsem mohl asi už střihnout, tak já to střihnu až teď. Moment, já se radši podívám. Je to ještě daleko a nahoře. Mohl bych si tady ještě vybrat prachy, kolik tady přibylo. 2 litry, to mě nevytrhne. Ježišmarja. Moje oblíbená zkratka. Tady mě nemají rádi. Tak jednou chci jet tudy a oni mi to ucpou. Hezky se odrážela na takovou krásnou šipku pod auto, ale nebylo jí to nic platný. Tak, teď si koupím rotačák. Podívám se, jestli tady nemá balík. Máš tady balík na televize? Rozbít nejde, že jo? Samozřejmě. Vystavený zbraně, který si taky vzít nemůžu. Polepená popelnice, teda lednička jsem chtěl říct. Nemá tady nic. Tak, proč to má takhle blbě za rohem? Náhodou si koupím něco, co nechci, že rotače, tak se mi to líbí. To, že mi takhle hezky ubejvají peníze, to už se mi nelíbí. Jak rychle ubejvají náboje? Dobrý. Já si to nechám radši v ruce. Kdo ví, co se přihodí. Jak mi to klepe? Už dobrý. Byla asi nějaká nerovnost na silnici. Takže znova. Hele, tady jsem si taky mohl vybrat. Ne, nebudu si žádný prachy vybírat. Tam chodí gangstři ke mně domů.
do taxikárny. Skončilo by to špatně. Nezastavovat nic, tady odsaď vypadnout a nevohlížet se. No, já to vemu teda tady. Já jsem to mohl vlastně vzít. Já už nevím, kudy jsem to mohl vzít. Jak jsem to vzal minule, jsem si myslel, že to bylo špatně, ono to bylo dobře. Tak to bylo tady asi, tak já to vemu tudy. Před zmrzlinákem. Tak tudy jsem to teda rozhodně nevzal. Tudy jsem to vzal. No tak já teď zase budu dělat nějaký vedlejší mise. Já už jsem chtěl umřít při té hlavní misi, a ne tady, při těch. Tak, je to sem. Nejlepší výsledek, na třetím místě jsem dojel. Ale to jsem vlastně nebyl poslední, že jo? No, to jsem jednou předjel. No, já si můžu vybrat ještě. Těch tady je. Tak tohleto. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Tady mi nikdo nebude diktovat, co mám dělat. To udělám po svým. Tady je zase zeď. To je jediný, co mi diktovat můžou, teda to po svým neudělám, že bych projel zdí. No tamhle ten krásný jeřáb v dálce, ten bych tak rád zboural. Škoda, že to nejde. Teď jsem to moc nezboural zatím. Jako jedna budova spadla, to jo, ale to je málo. No, teď se ukáže pravda. To tady takhle zablokujou. No, nic. Toho rotačáku si nevšímejte. Oni ale vystřelej rychle. Doufám, že jim neminu. Musím se na to připravit. Takže já začnu asi odsaď. Tohle bouchne a tyhle už budou... Jo, dobrý. Ono... Hej. Co to je? Jak to, že je to nezabilo? Ani jednoho jsem nesejmul. Co ten poldo po mně jde, když po mně nikdo nejde? Můj plán zklamal. No to nemusím ani jezdit. Jsem čtvrtý. Ne, já půjdu vozit zmrzlinu snad. Já se tady skočím aspoň. Když už nic jinýho, tak než mi to začne od... Proč já vždycky, než to dořeknu, jak se to stane? Jsem to rozložil na součástky a nic novýho tady není. Ne, tímhle skákat nebudu. Tady nic jiného nepojede. Abych tady nikam neskočil, jak to koukám. No teoreticky mohl bych, ale ono je to tady připravený, abych tam jel. Tady skočím nahoru. A ještě bych mohl takhle udělat looping a zapíchnout to tady dolů. To bylo taky dobrý. Nevyhrál si závod, no. To bylo rychlý nějaký. Já ani nechci vyhrávat závod. A schválně, když teďka to vyzkouším na normálním autě, jo. Jděte pryč. Když řeknu, že to vyzkouším na normálním autě, tak začnou jezdit sami policajti. Mizeli jste? Policajti nezmizej, ne. Zmizí to auto, který chci zabít. Tak. Jako by to bylo předtím. No. Bouchne prostě okamžitě. Takže já jsem vyhodil, už jde zase po mně. Vyhodil jsem 10 litrů na nic.
Já si musím ukrást tady tu... Tak tady tu kysnu. Ale tamhle nějaký bobcat. No a co budu dělat teď? To teda opravdu nevím. Když se podívám ještě na mapu. Jednou. A posled. Tady to jsou všechno jenom ukládací mise, kde můžu nějakou misi možná udělat. Ale to je na nic. Já udělám těch 20 zmrzlin a tím asi skončím. Takže zajedu zpátky. Ale tohle to nebude to něco, co chci do garáže. Vypadá tak nějak divně. Jak se to jmenuje? Hermes, no to nechci, ale furt lepší než tamhle to. Já nějaký to auto bych ukrást mohl do té garáže, ať to trošku doplním zase. On se ten seznam totiž bude měnit, takže ho dokončím, tak tam bude potom zase jiný seznam a tak dále. Několikrát. Jo, já jedu za zmrzlinákem teďka. Jo. To se nedá ovládat, tohle to vůbec. Stůj. Tak. No teď zase nevím přesně, kolik zmrzlin. Já jsem myslel, že 20. A radili, že mám jezdit u loděnic, že tam nejsou zlí gengy. Hele, blista. Tak tady do garáže. No jo, je to ono. Zmrzlinák musí počkat. Teďka vemu zadem, jak jsem zvyklý. Protože tady tím novým směrem je to moc krátký. Potřebuji projet trošku. No tady je to prostě lepší, to je rovina a jsem tam hned. Tam musím kličkovat jak pako. Asi někdo jede, stojí v cestě. To je doba, než to odevře. Tak, co to škrtne? Škrtni se. No. Nevím teda, co dostanu za odměnu, asi prachy jenom. Esperanto Stallion Rancher, protože že by se tady objevovali, teď se to neodevře, že jo? Tady nemůžou objevit nějaký auta jako v GTA 3. Co to je? Nějaký placatý? Blista, tak fajn. Tamhle to je ten Ocean něco, ne? Já jsem si říkal, že si toho ty policajti nevšimli, že to je divný. Už si to všimli. No a já jedu někam do háje. Co jsem to, jo, zmrzlinu jsem chtěl dělat. Tady jsem měl rozvážet zmrzlinu, takže onem. Prodám 20 zmrzlin, nebo řekněme 25, abych měl jistotu, pak vystoupím, ta mise se splní. A bude mi to úplně na nic. Nebyl tam to nějaký ten Ranger? To velký auto? No, teď mám žlutýho chechtáka. Předtím byl fialový, mám dojem. Distribuce zmrzliny, jasně. Dobrý. Tak to nechtělo zapnout. Radši pojedu od těch policajtů trochu dál. No až do těch do loděnic a bude. On začne lejt, takže tady bude málo lidí, že jo, jestli je to takhle vymakaný. A já zase ostrouhám. Mi neříkejte, že opravdu v dešti chodí málo lidí. Já mu to viděl za zády ve očích, že chce zmrzlinu.
Vystoupa na kůp. Já bych chtěl za jízdy ho přeskočit zase. To auto s tou rampou. Vy si oba nakupujte. Ty si to rozmyslíš. Dělej. On si to nerozmyslí, on nechce. Ale hele, já popojedu, zastavím. A už po mně jde Polda, tak radši tady nebudu. Radši se projedu. Aby zmizel, teprve 4 obchody, ježišmarja. A Polda, ale tam něco je. To si chci sebrat. Nemůžu vystoupit teďka, tak já se aspoň tady otočím. Podívám se, co to je. Jsem určitě musel vidět i minulé. Není to plamenomet. Vypadá, že jo? Něco plamenometovýho. Polda už je v čudu, takže pojďte. Jenom dva, jo. Co tam je ten sportovec? No, on nemohl trefit jenom. Tak se mi to líbí. 6 obchodů, 7, 8, dělejte. Návalte všechny prachy, na zpátek nemám. Už jde se Polda po mně. No, tak to je za chvíli hotový, kdybych aspoň věděl, že to k něčemu bude. Všechny tyhle vedlejší mise, které nejsou jasně odstartované, to je blbost prostě. Ještě, kdybych měl udělat ty normální mise, že si koupím barák, dostanu tam nějakou normální misi, kam přijdu na to fialové místečko a něco se odstartuje, tak to bych ještě pochopil, že musím dokončit, že jo. Musel jsem nejdřív vyřešit tu tiskárnu, aby se na mě naštval nějaký ten šéfik a chtěl mi ukrást ty vytisklý prachy, nebo co tam má dělat. To chápu. Ale děláte nějaký zmrzlináky, to vůbec nemá vliv na nic. A jinou, žádnou takovou misi tam nemám. Nechce zmrzlinu tenhle ten dělník. Takovým krásným počasí a nechce. Já sice neprodávám vlastně zmrzlinu, ale drogy, ale jen to maskuju. Ale to je jedno. No, 3, to je, tak se mi to líbí. A další, hele. A už jde po mě Polda. Nestihnu utíct, on mě vytáhne. To nebyl Polda, ale radši jsem šlapal na plyn. Takže zase počkám, až mi zmizí. Já tohle jen tak pro zábavu, že? To já jako jinak nevím. A je to teda dost divný od té hry, že mi nic neřekne, co mám udělat. Co já bych tak mohl udělat ještě? Jako jedinou misi, do které můžu jít, jsou ty závody. A to je pitomost. Ale je pravda, že je to jediná mise asi, kde na mě čeká ten růžovej ten Xindl. To by ale bylo přece v nějakým tom návodu napsáno, že to musím všechno odjet, to je blbost. Takže nevím. A teď po mně půjde Polda. Jak zmizí tenhle poslední? No, co jsem to říkal? Já už tu hru znám prostě. Přesně vím, co se stane. Akorát nevím, co mám dělat. No, to je takový menší problém. Teď bych si mohl vyzvednout 2 litry. Nemohl, já nemůžu vystoupit. 16, už jenom pár a bude klid. Tak, pojďte. 4, pěkně. Nedokážu prodávat 4 najednou. Ježišmarja, jeď. Ještě tady nebyl Polda někde u mě. A už je 20. Takže ještě 5 pro jistotu. Pak vystoupím. A bude mise hotová. Doufám. A nebo taky ne. Tam napsal nějaký blbosti, že jo, já tomu věřím. Tak je možný. Tak pojďte. Všichni 3. Ty ne, jo. Máš štěstí, že nemůžu vystoupit. Bych ti ukázal, jak se tady přemlouvají zákazníci. Tak ještě 2. Ty ne, kupuješ, já vím. Hele, už si to rozmyslel. Tak,
Ježíš, ještě Polda naposled mě musí otrvat. Už to tady otočím, protože pojedu někam jinam. Nevím, co ho ztratím, tak z toho vyskakuju. Tady nebudu si brát ty 2 litry, to mě nevytrhne. Tak, vyskakuju. To byl zas nějaký kec. Když já vlezu sem, zapnu misi, čím se mi zapínal zase. No tak kurňa. Kapslokem to přece nešlo. Já už ji nezapnu. Že by to fakt bylo dokončený. No, už nebudu moc prodávat. Tak se mi to nezdá, ale dobře. Tak já se tady vyskočím. Vemu si tohleto, co to je? Moje oblíbený auto. Tak teď si to zajedu uložit. A když teďka vlezu do zmrzlinárny, kde je tam auto, už tam bude na nic, ne? Nebo třeba jde zapnout jenom v novém autě zase. No je tady, aby tady přece nebylo na nic. No. Se vůbec nic nestalo. To, že mise byla ukončena, to je proto, že jsem vylez. No, to bude vždycky ukončena. No. Ale počkat, jak se to zapíná? Když zmáčknu jednou shift, se nic nestane. Když dvakrát. Teď jsem blázen nebo co? Jdu pryč. Ne, nebudu to řešit. A já jsem si to chtěl uložit. A může tady blbnu s nějakým zmrzlinákem. Není tady náhodou výplata. Tady prdlajs. Je tady zmrzlinák, tak tady nemůže být navíc ještě výplata. To už by bylo moc. No. A co teď? Já si snad zajedu ten jeden závod, abych aspoň dokončil jeden. Na to potřebuji rychlý auto, což je blista, takže tu si můžu nechat. A nevím teda, jestli je rychlá dost na ten závod, jako to asi ne. Ale ona jede dobře. No. Já to s ní zkusím. Takže to je zase jenom o prachy, podle mě. Teď jsem to asi nějak úplně minul. Trošku objížďka, ale nevadí. Abych tam spíš radši doručil ty auta, to je zábavnější, nějaký závod. No. Ale zase ty závody mají to, mají tam tu značku. Já to prostě budu muset dokončit, ty závody. Jediná věc, co ještě můžu dělat s touhle značkou, jsou závody. Nevím, proč se to potvrzuje shiftem teda. Seženci rychlé auto. To bych měl dělat asi tím policejním čítahem. Který vím, že je někde na druhé straně policejní stanice, ale nevím který. Ani nevím, jak vypadá. Taková krásná blista. A já jdu blbě. Nebo jedu dobře. Já jsem jel dobře. Nebo jsem jel blbě. No každopádně tudy se tam dostanu. Tak bazuku si teda brát nebudu. Sadím se, že i kdybych do těch aut střelil tou bazukou, tak se nic nestane. Když ani rotačák to přežilo. A ten jinak krájí auta jak máslo.
můj geniální plán asi tak geniální nebyl, když ho proti tomu ošetřili vývojáři. Což je škoda teda. Neprůstřelný kola, vlastně neprůstřelný celý auta. Tak poprvé od startu, tak jak se má. Tak pobijte se. Vypadni. Šumrjo. Nejenom, že mě zablokuje, ještě mě pošle do sloupu. Zasekněte se. No tak to asi nebude tak zase tak rychlý tohle auto, když to mi tak připadalo. Jsem třetí, je super. No, pokud oni se nevysekají, tak budu čtvrtý, jak tak koukám. Tenhle jeden se vysekal, tak to je dobrý. No, zase skončím úplně stejně jako předtím. Tenhle se tady taky vysekal tam ten. A proto jsem byl třetí, no. Jo, já to nestih, aha, tudy jsem minule nejel už, to už byl konec závodu. No, nevyhrál si závod, no, to vidím. No a co teď, jakže já půjdu hledat asi u policejního číta. Tohle vím, že už nechci to auto. Takže blista je sice super, ale pomalý. Tady to chce opravdu nabušený dělo. Což mi připomíná tank. Ale co to je za auto? Nezmizelo si? Nezmizelo, tak hezky zastav. Ty vypadáš jako, že chceš do garáže. Admirál. Ne, tak ty nechceš do garáže. No tak si ho nech, prosím tě, já ho nechci. Mě ubyla životnost, respektive už Vesta. Kamže jsem to jel? Mluvil jsem tady něco o tanku. Jo, že chci najít stanici a za tou stanicí potřebuji najít policejního číta. Já nevím, proč mám dojem, že to bude na druhé straně ostrova a ne tady. Tady bývala taky nějaká policejní stanice tady. A z druhé strany. Tady žádná druhá strana není. Co tamhle je? To vypadá na dupaně, to by mohlo být ono. Že se tady porozhlídnu trošku. A policejní to je taky, má to tady houkačku. Chválně si půjde zapnout. Jak se to jmenuje? Číta, hele, to bude on. Houkačka je, svítí, dobrý. Tak to jo, tak to je kvalitní auto, když mu svítí houkačka. Takhle profesionálně. I co vám? A jdu na závod. Počkat, ale nešlo by s tímhle ta mise policejní dělat, kdy to má jít? Že to bych musel vidět. No. Mise se zapíná kapslokem. A zmrzliňák. Je úplně nějaký, já nevím. Úplně nějak mimo. Nebudu řešit zmrzliňáka. Pojedu správnou cestou radši. Ani nevím, jak jede to rychle tohle teda. No, asi to pojede rychlejš trošku než blista. Tak. Ale teda pamatuju si, teda nepamatuju si, teda myslel jsem si, že jsem to Vice City hrál. Málo. A já jsem ho hrál hodně teda. Ale teda rozhodně si nepamatuju, že bych ho dohrál. Pravděpodobně jsem skončil jako teď. Stejně až konečně zjistím, jak se to má dohrát. Tak zjistím, že jsem to dohrál i tehdy. Už je mi to úplně jasný. Já zase jdu nějak... Ne, jdu naprosto dobře. Hele, tohle vypadá, že chce do garáže, ale já teď nemám čas. To je škoda. No, že by to jelo nějak úplně jako vesmírně rychle, to taky ne. Ale mohl bych zapnout tu houkačku, aby mi
Uhejbali auta, tam žádný auta ani nebyly. Ale zapomněl bych jí mohl. Aspoň mě to bude otravovat při cestě, no. Když už nic jiného, tak... No to nejde. No to mě asi pošle. Co je? Slyším, že se mi roztočil větrák na procesoru a to znamená, že se to seklo. Ale nevím teda, proč se to zase odseklo. Respektive ono, když se ten počítač odsekne, tak potom se vozve ten větrák. Tročík vypnu. Oni uhejbají mě do cesty potom. No jsem druhej. Já jsem první. Já to minul a jsem poslední. Ještě jsem furt druhej, ale tak jako to už se nezlepší. Ještě mě napadlo, jako udělat tuhle misi tankem, ve kterým jsem ještě neseděl. A to by zase dopadlo tak, že oni prostě nechtějí, abych to tak dělal. Jo, ten už tam dojede zase, že jo. Nevyhrál si závod. Počkej. To seš ty, ten závodník? Ukaž se. Nemáš náhodou. No tohle vypadá staře, to moje. Ukaž. Půjč mi to. A teď on má tuhle plečku. Fénix. Jako nevím. Ale zase na druhou stranu, ten tank, který nemám, bych jim tam mohl dát do cesty. A co to tady vymýšlím za blbosti? To nevím, jestli jsem si vybral úplně dobře, že jsem si to takhle vyměnil. Totiž neřekl, že tohle je lepší nějak. Tady jezdí samý Porschata, jak se to jmenuje tady to, až to budu chtít ukrást. Kometa. Tady to je zase nějaký ten Ocean. Tohle je to, co mám. Tohle nevím. Blista. Ještě to zkusím jednou. Hele, tady. Tohle jsem chtěl zjistit, jestli je ten Ranger. Nebo Ranger teda. Co seš? Ne? Tak jdeš do garáže. Já vlastně jsem tam byl, původně jsem tam jel, ale ten větrák nepřestal, on furt vrtá. A nějak se mi to přisekává. A dokud to leze, no uvidím, co z toho vyleze na streamu, že jo, tam nemusí být nic. Co jsem nechtěl, ježíš, jsem vzal úplně do blbý garáže. No tak aspoň to tam doručím nový, no. Stálo mě to stovku. Takovou hnusnou barvu. Já se z toho počítače zblázním. Ono se to za chvíli sekne úplně, jak tak koukám. Když to začíná už minule, nebo někdy se tohle dělo. Co je? Proč to nechcete? Já musím vystoupit, aha, to by taky bylo dobrý, no. Jako zůstat tam s autem. Už minule se to začalo takhle posekávat, až se to seklo. A já mám dojem, že se to stane. Takže Staliona Esperanto ještě. No já to teda jako od startu... Mám to dělat ten závod ještě? Je to krátkej závod, ale nemám na to auto pořádný. Ale tohle se mi nelíbí, já si to radši jdu uložit. Takhle. O ne, už se by sekla myš. No dobrý, takže to mám uložený. Já si to teďka přepnu sem. A větrák přestal větrat. A mám to seklý? Nebo ne? Vypadá, že ne. Takže já to přepnu zpátky. No, teď už by to mohlo být dobrý. Uvidíme. No, nevypadá to. Pořád se to nějak přisekává. Já to budu muset restartovat. Já to radši restartnu, než tady koukat na takovou cukaninu. Ukončit misi.
Ano. Nudí. No konečně. Když chci vypnout hru, tak chci okamžitě pryč. Žádný zdržování. Jak to, že nic nevidíte? Už mám seklej ksicht. Dobrý jo. Tak se to seklo až teď. Ale teď se to seklo, ale totálně, úplně celý. Ale ještě myší můžu koukat. Koukat taky asi, no, hejbat. To je asi tak všechno. Jenže teďka se sekla i kamera. Což znamená, že se mohlo seknout úplně všechno, i stream. No a já už si asi budu vybírat popelnici, do který to hodím. No a co teď? Takže teď je to klasika. Budu tady 6 minut čekat, jak pako, jestli se to neodsekne. Ale když se sekla i kamera, tak je to divný, to už se asi neodsekne. Zase na druhou stranu nepamatuju situaci, kdyby se to neodseklo. Už dlouho se to vždycky jenom takhle zasekává. Pane bože. Já tady nechci čekat 6 minut. Já to asi ale já to nechci vypínat na tvrdo zase. To taky nechci. Já tady budu muset čekat. No. To jsou dvě situace. Buď to jde aspoň zvuk. Nebo jde zvuk s kamerou. Přestože já tady vidím všechno zastavený, zamrzlý. Tak vy to můžete vidět jinak. No a takovýhle let's play teda z GTAčka to asi málo kdo má teda. Černá obrazovka, nic se neděje, ale ta hra je spuštěná. Tamhle vidím logo. Ale co je důležitější? No jako když to ne, jestli to nevysílá, hejbat myší si můžu, to je hezký. Dokonce mění i tvar, když zajedu tady na okno, tak změní kurzor na šipky nahoru dolů, jako když chci něco roztahovat. Takže to na něco reaguje. No nic. Co jsem to chtěl říct? Chtěl jsem říct, že nevím, co mám dělat. Takže já se, tady ještě můžu koukat na tu mapu, co tady mám zobrazenou jako v obrázek, takže když se podívám na pole position, barák, za 30 litrů. Myslím, že tam byla ta... Hele. Už jsem zpátky. Ztracené snímky nula. Protože asi to celou dobu fungovalo a odsekla se i kamera. Akorát, že... No, nevím, zdá se mi, že nějak ztratila FPS. No, tak teď ještě, než se refreshne spodní panel Windowsu, to bude asi půl hodiny. Já se přepnu do hry. Jestli to něco udělá. Jsem pak schválně zvědavý, si pustím to video, jestli tam byl vidět záznam z kamery během toho, co to bylo seknutý. Protože tady jsem byl v takové pozici asi takhle. Co se to tady děje? Přepínám se do Vice City. Spuštěný hry. Myslí to. Piju to, chutná to. A nic to nedělá to. Ach jo. Tak ještě jednou. Aha. No tak ještě já se musím zpátky, tady si musím vypnout jeden čtvereček, abych ho tam neviděl. Nemusím, musím si jenom přepnout okno, dobře. A teď se teda přepnu konečně do hry. No zase na druhou stranu je to zábavnější než hrát, když tam nevím, co mám dělat. Tak. Jo, já jsem to restartoval, takže načíst hru 11. Ano. Tak. Já už se ani netrefím do dveří. Tam nemusím. Potřebuju tam ty dva. Toho Staniola a Esperanto. Vůbec nevím, jak to vypadá. Tohle není ono, tím jsem závodil a napad. Tohle jsem tam dovez. Tohle taky není ono, to je ten Fénix, že jo? Akorát s pruhem na hlavě.
Co to tady jezdí prostředkem? To bylo to moje. Tohle je blista. No tak aspoň si vemu něco, abych mohl jet. Já myslím, že ten Stallion a Esperanto to budou takový ty nějaký lodě, takový ty hnusný starý. A to vemu asi na druhou stranu. Ale to má zajímavý světlo. Ukaž se. Znám tě. Zepředu většinou moc neznám tyhle auta. To je nějaký neznámý, ukáž. Tím běžně nejezdím. Banshee, jo. No tak já si to nechám teda. To policejní Banshee teda moc nejezdilo. Ukáž tohleto. Vezmu to na druhý ostrov. Tam se projedu a to bude celý asi. Policajti nic, takže dobrý. No, mohl bych si vzít vrtulník a podívat se z dálky na vojenskou základnu. To bych mohl udělat ještě. Abych to trošku občíhnul. Ale opravdu tam zbývají ty závody. Což jsou vlastně mise z toho. To je pitomost, abych dělal nějaký závody kvůli dohrání. To jsou vlastně mise z toho baráku, který jsem koupil, takže je to stejný, jako když koupím nějaký jiný barák a tam mám nějaký mise. No, to se mi nezdá, prostě, že to, podle mě je to vedlejší mise. Tak, tady mám zase rychlý auto, ale to už je to známý, že jo. Když si vemu 5 litrů, vemu si vrtuláka. Tam asi umřu, tak jsem si to mohl uložit, abych měl o 5 litrů víc. Tohle tady nemůžu nechat. O, ono to zničilo i bedny. Kam letěl ten sud? Zničitelný prostředí, jo? Jo, oni letěj. Já myslel, že vybouchnou a zmizej. Pořád něco novýho se tady učím. Tak, a kde je vojenská základna? Myslím, že nevím. Že já se otočím, protože tam, kam koukám, tam určitě nebude. A mohla by být tímhle směrem. Ale ona bude určitě tímhle směrem. Ne, takže tam určitě nebude. To vyřeší jenom mapa. Počkat, tamhle mám vlastně zobrazenou mapu, ale tady je to lepší. Takže já letím sem. Já musím jet na letiště. Letiště poznám. Jo, letiště je u doku. Aha, tak to jo. Respektive tamhle někde. Trošku to naklopím, abych to rozjel pořádně. Tamhle ta věž, to bude asi letiště. Co je to tady za velkou zelenou pláň? To je ten můj pozemek s tím... s tím autosalonem. No a od toho je ta základna vojenská někde tamhle. Tamhle za tou budovou to bude. Moment. Ještě se podívám tady na střechu, když chtěli, abych tam skočil autem. Jestli tady není... A tamhle jako dá ta výtržnost, no tak to můžu vyzkoušet potom, ale... Zkoušet tady výtržnosti, to je o ničem. To jsem asi udal moc. Uf. Jako profik. Tak co pak to tady máme? Doufám, že mě nesestřelí, tady jsem takhle vysoko. Tady nevidím nic, žádného vrtulníka. Po mě střílej. Tohle je přímo pro mě, abych si tady sednul.
To dobrý. Můžou. Asi jo. Tak. Sem doufám nevylezou. Já se tady jenom podívám. Ale ještě, že nahoře nikdo není. Tak tamhle je Hammer. Tamhle je armáda. Tady je prolejzačky nějaký. No oni mi sem ani ten vrtulník, ani ten tank nedají prostě. Protože jsem ještě moc daleko ke konci. Ježišmar. Já už se odsaď nedostanu. Ne. To nebylo chytrý. Já mám rotaček, já nechci umřít. Ale speciální auto. Prázdný hangár. Nemám něco, co přibližuje. No, tak to je super. No. Takže já nemám nic. Nic tady není. A jenom tady na mě čeká smrt. Tady jsou jenom dvě komanda. Tři. A tamhle tím se dá vlíct nahoru. Tam bude určitě balík. Není za tím sklem něco. Tady spodem bych vylez nahoru. To je asi jediný, co zvládnu udělat, protože utíct odsaď to asi no. Teď by se mi hodila ta bazuka, respektive RPGčko. Tamhle bych odbouch tu závoru. Přes ní se nedostanu. No, musím to zkusit. Takže střílet tady asi nemá smysl. Já si takhle připravím rotačák, že jenom... Jo, takhle. Z ruky si ho můžu vzít. Hned. Kdybych potřeboval. Spadnu tady nějakou mezerou dolů, ne. Takže tady takhle slezu. Jau. Hele. Ohrádka pro dítě. Proč je to na střeše, to teda nevím, ale dobře. Oni se vedou schody. Doufám, že si mě nevšimnou. Ale teďka můžu prozkoumat. Ježišmarja, někdo. Yeah! No, tak dobře, asi se sem podívám teďka. Oh! A já si to nemůžu vzít. Protože mám rotačák. Nechte mě. Ale já jsem chtěl bojový vrtulník, nebo... Ne. Musím to proběhnout. Au. Tak blízko. A přesto tak daleko. Tak jsem o všechno přišel. Ale ono to nevadí, protože já si to nepotřebuju ani uložit, protože jsem vlastně vůbec nic neudělal. Takže bych si to mohl klidně načíst. No a já prostě tady nemám co dělat, kromě toho závodu, na který nemám auto. Jak jinak bych ho vyhrál? Na motorce? Třeba když oni odstartujou ty auta. Už zase vymýšlím blbosti. Tak třeba začnou pejt už zranit. To je blbost. Víc jsem je chtěl zabít, když se rozjeli. A šel jsem do nich jak magor a nic. Ale nejseš ty náhodou Esperanto nebo ten Stallion. Jída ho. Polda jde po mně. Nech mě, zrovna tady jsou takový auta, který... No to jsou dvě Idaha. Co tohleto? Hele, on si lehnul pod auto. To je blbec. Maňána. Co tam dělá? To je vůl. Ach jo. Takže mě vůbec ale nenapadá, co bych mohl dělat. Jenom ten závod bych mohl ještě jednou zkusit. Tak já si to načtu. Začít hru. Divný, no ale dobře. Takže vím, že tank mi prostě ještě ani nedali. Aktivuju si tady závod. Najdu si nějaký auto a zkusím to. Nemusí být žádný super, protože tady žádný super stejně není. No je nejkratší, nebo že bych si dal nějaký jiný. Zase, když jsou tady ty delší, tohle je jako jednoduchý. No jasně. Ale tady je zase šance, že oni někam spadnou, něco se jim stane. A chce to 10 litrů, abych začal vůbec. No, takže já si mu tohle.
cestou potkám nějaký dobrý auto a zkusím to ještě jednou a nevím, no pak to musím vypnout. A někde si vygooglit, jak se tato hra dohrává. Ale já bych si mohl sehnat, ale co tohle je? Tohle je to samé, co mám já, že jo? To vypadalo trošku jinak. No. I kdybych sehnal sentinela toho nadupanýho s tím oknem, tak to bude stejně málo. Co je tohleto? Prostě normální rychlý auto, no. A musím to nějak dát, že to nedám. Ale aspoň to má křídlo. Jak to poletí? Infernus. Že by to nějak extrajelo. Jedu dobře. Samozřejmě jedu blbě. Jako vypadá to nadupaně, ale tak uvidím, no. No, zase jo docela. Když se to rozjede, tak to jede. No, že by mě to úplně vyrvalo ze sedačky, to se taky říct nedá. Nikdo to neviděl, v pohodě. Ale on má taky stejný parchant. Nemají náhodou všichni stejný auto jako já, nemají. Má jediný štěstí. Jediný ten modrý prohraje. Tak, tady na startu se uvidí. No, jedu krásně s nima. Hele, jsem první. Ale ne díky tomu, že bych měl nějaký dobrý auto, ale že se tam zasekli. Už je to dávno minulostí. Kdybych jel na motorce, tak bych je nezničil, protože jsou nezničitelní. Poprvé jsem někoho předjel. A donutil mě vyjet na zeď. Já nevím proč. Ono zase, když to jede rychle, tak já nejsem na to zvyklý. A nestíhám brzdit. Hele, kam jel? On se zbláznil? Nebo už se... Jo, on to byl jiný. Aha. A myslím, že to byl ten první. To byl tenhle, proč jede rovně? On je úplně nudy. No, tak tohle nemá smysl prostě. Pod vodem to udělat nejde. To je škoda, že to nejde udělat pod vodem. Já furt mám takový cukání něco tady zkoušet. Kdybych si vzal motorky a zajízdy, tak to nejde. No takže tímhle já jsem skončil. Ale tady ještě ten speciální sentinel. No ale rychlejší než tohle nebude, tohle bylo nejrychlejší, co jsem měl. Takhle rozjedu. To je plečka. Ono taky, kdyby to bylo navíc kol, tak by to bylo lepší. Abych je postupně vystrkal, aby se vybourali. A byl by klid. Takhle to nestíhám. Jak bych to sakra udělal. Hele, já to ještě zkusím jednou. A když si vemu tady RPGčko, který si nevemu, protože mám rotačák, tak to s ním stejně neudělám. I kdybych to odstartoval normálně, protože on je možný, že předtím, jak jsem to odstartoval tím, že jsem do nich začal střílet, takže jsou neprůstřelný. Ale když se odstartujou normálně, tak třeba průstřelný jsou. To je blbost. Nejlepší výsledek 2, no, druhý. Je pěkný. Je otázka, jestli vůbec to k něčemu je. A samozřejmě, že říkám, že není. Tak ještě poslední pokus. Jedu dobře.
Ale já to chci dohrát. Mě to bouchne. Já potřebuji jiný auto. Už se nevracím. Ale... Co tohle to je? Jsi nějaký... To je nějaká krabice. Tu určitě chci. Ježiš, to je asi tenhle admirál. Potřebuji další tohle auto. Objev se. On se nejeví. Proč to nejde zničit, sakra? GTA 3 to šlo. Taková největší zábava, ale co to tady je? Brokáda. Já jim to tady dám do cesty. V tom mi nezabrání. A teď potřebuji ale auto. Už je tady. Pojď sem. Já si nadběhnu. Šmarja, oj, málem jsem ho netrefil. Tak, to je moje předchozí, který je taky pomalý. Teď, co se stane s tím autem, když já tady vystartuju, zůstane tam? Doufám, že jo. Zablokuje jenom mě, ostatní projedou. Už to vidím. Trochu mi to vyšlo. A nebože, co to bylo? No, jsem zase poslední. Oni tam jezdí jak paká, ale furt se držej. Podvod. To je jasný podvod. Oni mají vypnutou fyziku, tuhle tu, co mám já. Ale já je doháním. Aby si tam mohli takhle blbnout. A já jsem to vzal blbě. Ještě navíc vědějí, kudy mají jet. Druhej, zase druhej. Ježišmarja, teď to šlo dát, tam byli všichni zamotaný. Tenhle jeden blb. Protože, ale on naboural. Já jsem první. Já to dal. Uf. Dostal jsem 400. No to je super. Ale to, co to je za nabušence? Nejsem to já? Ne, to je něco jinýho. No to je tohleto. Tohle je zase nějak sentinel. A už nepojedu další. Jsem se jenom tak přeset jenom tak ze zvyku. Teď si to půjdu uložit do toho salonu. Podívám se, co se tam stalo. Tam se nestalo vůbec nic. Už je mi jasný. A tím to ukončím. Prozatím. Pak si zjistím, co opravdu, jestli vůbec někdo na celém internetu ví, jak se tohle má dohrát. Tak zjistím, co se má dělat. Doufám, že se mi to někde nebaglo, jako minule, jak se mi to baglo na té lodi. Jestli jsem si to s nějakým bugem uložil, tak to doufám, že ne. To je jenom, že to neumím. Tak. Ukažte mi to. No, nejlepší část, to je, abych se tady jenom překonával, kdybych se nudil. No, já to nechci, ale. Puste mě pryč. Já z toho nemůžu vlíst. No, tak to super. Tak já zase zaplatím 100 aspoň. No. Doufám. Já teda doufám, že si to teď můžu uložit. Nebo jestli mi to napíše, že jsem v misi a mám smůlu. To by mě opravdu otrávilo. Ono mě to otrávilo. Pane bože, za co mě trestáš? Já jsem se chtěl jenom podívat, co je tam zase znám. Nechtěl jsem to startovat, ale byl jsem donucen. Takže musím tam jít, odstartovat tu misi, jít zase zpátky, protože ji znova nepojedu, aby failla a mohl jsem si to uložit. Takže když takhle budu blbnout, tak si teďka nevemu bazuku, protože mám rotačák a už bych ji nepobral. Co to je za divný auto? Nějaký divný Jeep. A ten Stallion, to určitě jezdí ty auta, co potřebuju na druhé straně ostrova někde. Tak, to jsi nečekal. Takovejhle start. Ohle, on se z toho úplně zbláznil.
ale ty díly z něj padají, ale prostě zabít nejde. Já si se můžu takhle ještě stoupnout. Já můžu jít v obráceně. Tady budou mít někde pomalou rychlost, totiž. Oni pojedou tudy. Tady budou zatáčet. Sem. Já stejně na ně počívám, ještě jednou to vyzkouším. Tak pojďte, hošánci. Čeká na vás dárek. Překvapení. Už jedete? Tak kde pak jste? Tamhle bych vás měl vidět. No tak dělejte. Ani nevím, jak dlouho mi to trvalo. No, co to je? Teď jede jak slimák. Prostě podvod. Tady je jasně důkaz toho, že je to podvod. A ještě podvádět tím způsobem, co by mi udělal, když po mně nejde polda. Já jsem si prostřelil sám sobě kolo, nebo on? On mě prostřelil kolo. Ještě podvádějí tím způsobem, že mi dávají šanci. Když ujedu, když jsem moc pozadu, takže jedou pomalu. Tak teď si to konečně uložím. Trošku zrasovaný jsem. No jim se nic nestanu. Neprůstřelný auto. Závody neprůstřelných aut. Ježiši Maria. Já s dvěma píchlýma kolama. S jedním. Ani dvě kola mi nedopřejou. Tak.